Střílí skrz ten plot vyprcanej! Vidím ho. Mám ho, je tam. Černý oblečení. Luna, Járova 483. Filozofická fakulta, nahoře, na ochozu, černé oblečení. Kde jsem? Balistika a stojí nahoře, jak je česká vlajka, tak pod tím stožárem. Má dlouhou. Luna, Járova 483. Svině. Postavil se, jestli máte dlouhém toho! Víš, jak jdou dolů? Jak skáčou? Tam se něco stalo. Ten dom je napadli asi. Jak skáčou lidi, vidíš je? Vidíš? Nějaký to je, co říkám. Střílí skrz ten plot vyprcanej! Vidím ho. Mám ho, je tam. Černý oblečení. Luna, Járova 483. Filozofická fakulta, nahoře, na ochozu, černé oblečení. Kde jsem? Balistika a stojí nahoře, jak je česká vlajka, tak pod tím stožárem. Má dlouhou. Luna, Járova 483. Svině. Postavil se, jestli máte dlouhém toho! Víš, jak jdou dolů? Jak skáčou? Tam se něco stalo. Ten dom je napadli asi. Jak skáčou lidi, vidíš je? Vidíš? Nějaký to je, co říkám. Merhaba arkadaşlar, ben Halil Nebiler. Ulusal YouTube kanalına göz attığınız için peşin teşekkür ederim. Eğer daha fazla video, program özeti, canlı yayın falan izlemek isterseniz sağ taraftaki abone ol butonuna tıklayabilirsiniz. Butonlar da aşağıda mı yukarıda mı aşağıda galiba değil mi? Oraya tıklayabilirsiniz. Son dakika haberleri için Ulusal uygulamasını indirmeyi unutmayın. Şimdiden izlediğiniz için teşekkür ederim.